Čižo, já jsem Matoš Vodánsková z Denzery Minecraft a dnes je to opět naše přežití, já vás tam po dalším měsíci, my se do toho rovnou vrhneme. Já jsem tady ještě něco dělal, protože mi došlo, že ty zásoby, které mám toho kamene, mi na tohle z toho rozhodně stačit nebudou, ale dáme si normální a jelikož v minulém díle jsme v noci chodili na lov za účelem toho, že získáme mrkev, že nám ji zombíci dropnou a ve dne jsme stavěli tady tu mobtrapku a tu mrkev jsme už získali, tak budeme už jenom stavit tu mobtrapku, takže já doufám, že ji v dnešním díle už dostavíme. A co budeme dělat v příštích dílech? No, jelikož ta mobtrapka je skoro hotová, myslím si, že bude hotová prostě za chviličku. Ale pokud to uděláme třeba za nějakých 15 minut, tak možná půjdeme dělat tu další věc, kterou mám na seznamu. Ale pokud to bude třeba nějakých 20 minut, tak to bude opět kratší díl. Ještě uvidím. A když jsem koukal na GTAčko, ty cheaty, tak v těch misích to nebylo poznat, protože tam jsme nic hlasitýho nedělali, ale v těch cheatech, jak jsme dělali ty blbiny, tam už to poznat bylo. Protože tam byly různý výbuchy a takovýhle z věci. Takže já budu muset ještě nějak pořešit GTAčko a stlumit to. A to se mi nelíbí, že se to nějak divně laguje. Tamhle už máme dole moby, tak bude dost obtížný si pro něco dojít. Ale naštěstí všechno máme tady, nebo všechno. Všechno máme tam dole, ale no, taky není dobrý mít spawn tamhle. Jinak, jsem si vzal příklad od kámošů a to, že bych mohl použít vlnu na tu stavbu, to mě vůbec nenapadlo. Tu podlahu jsem se rozhodl, že udělám s kombinací nějakých těch dřev, ale vůbec jsem nevěděl, jak udělat zdi, jo. Protože já to nechci mít moc vysoký, ale ani moc nízký zase. A když je to vysoký, tak je to hnusný zevnitř, a když je to nízký, tak tam nemůžete vůbec skákat ani dělat. Každopádně, teďkonc už budeme stavět tímhle tím. Já jsem si radši přines krafťák, protože vím, jak to potom dopadá, když... Aha! Já jsem vůbec nevěděl, no tak to já jsem nemusel přidělávat. Tak to můžeme udělat, no to nemůžeme, to zase nebude stačit. Ježiši. No možná bychom mohli udělat ještě jedno. Ne. Už to pojedeme tímhle s tím. Každopádně vím, že na jeden ten kruh je potřeba něco přes stack. Takže uvidíme, jestli nám to bude stačit. Určitě bych to chtěl udělat tak vysoký, aby se tam nemohli spawnovat endermani, protože ty nám budou stejně k ničemu. Ale rozhodně by bylo dobrý. No, to jsme si mohli postavit tu mobtrapku třeba o trošku veš, aby se tam rovnou zabíjeli třeba i vyčky, aby jsme potom neměli práci s tím je zabíjet. To je potom problém s tím, že bychom nemuseli dělat, no problém, že bychom nemuseli dělat zbytečně mobtrapku speciální na nějaký to byčky přiblblí. Ale no tak to je docela dost potřeba přes stack. Co bude dál na pláně? Asi další dva díly budeme furt těžit někde tam dole v dolech. Protože budeme potřebovat asi hodně redstoneu, protože bych si chtěl zautomatizovat farmy. A proč tohle brzo? Protože, jak můžete vidět, tak z té vešky to vypadá asi už jako trošku víc vyspělá taková civilizace, než to bylo předtím. A chtěl bych to zautomatizovat, protože za prvý, já potom akorát zapnu Minecraft, chvilku to nechám běžet a budu mít spoustu surovin. Samozřejmě potom si uděláme i automatické třídění a tyhle z ty věcičky, ale na to je zatím ještě brzo, protože tolik materiálu nemáme. Tak. Já si možná rovnou vezmu tady to.
To jsem udělal teda šikovně. Tak. Ne. To jsem trošku nevyřešil to jídlo. Kolik? Jo, dobrý, to snad bude stačit. Tak. No, to je v celku jedno. Tak. Jen doufám, že to jeden mikrofon je pořádně zastrčený. Já mám takový pocit, že jsem vám chtěl říct ještě něco. Ne. Já to tam de facto můžu nechat, ale... Ne, nemůžu. Já bych střechu udělal jako půl blok, protože nechci, aby se mi tam spawnovali endermeni, ale zase bude dobrý, když ty mobové budou mít třeba o půl blok, nevím, jestli to něco změní, možná, že jo, aby měli o půl blok trošku větší šanci na spawn, protože to by se jako hodilo, že jo, protože by se mohli, měli by víc místa, že jo. Tak, jinak automatický farmy jsme ještě vůbec nedělali v Minecraft pokusech, takže budeme trošku napřed v přežití, protože Minecraft pokusy asi nebudou opět trošku díl, než se já pustím zase do té mapy. Zrovna byly docela dost blízko za sebou dva, protože mě to bavilo a trošku jsem si stavěl. A teďkon to uděláme jak? Pak nás bude čekat ještě ten prstenec tamhle z dole, teď natáčíme nějakých 5-10 minut. Takže bych sebou měl pohnout, takže. Tady to jsou dva bloky. Počkat. Tady já už můžu dát půl bloky. Tak super. Já bych to mohl udělat z těchhle z těch. Já tady mám ještě tyhle z ty. Já jsem mohl klidně udělat ještě jedno patro z těchhle z těch. Jako můžeme to předělat. Klidně jo. Jako rozhodně já bych to chtěl předělat, protože by to... Určitě by se zvýšila šance na ten spawn, který tady bude dost potřeba. No. Možná to vyměním za kamerou, protože myslím si, že je to pro vás... Prostě tady tu celou lineu asi potom někdy vyměním. Nebo to vyměníme někdy později. Až bude zbývat málo času a nebude se mi to chtít ještě ukončit ten díl. Uvidíme. A teďkon to už nechám bejt a asi to uděláme z těchhle z těch. Tu střížku. Tak, tohle z toho schováme sem. Tak. A jdeme na to. Tak to bude trvat trošku díl, protože sleby zrovna není moje silná stránka, to asi nikoho. Předpokládám. Já bych to možná mohl dělat ze zhora. No, tak to jsem to nemusel pokládat. Ze zhora to stavět. A to rozhodně ty sleby stavět, stačit nebudou. Ach jo. Musí se mířit furt nahoru. No tak to jako rozhodně nebude stačit, protože to nebude možná ani stačit tohle z toho na celý ten obvod. Jojo. A v našem provizorním... No vlastně v naší chatrči tam dole. Už taky nejsou žádný ty. Tady já bych to možná mohl nechat, že jo. Já přemýšlím, jak to udělat co nejlíp a nejrychlejš. Možná, že takhle, ale... Jo, no, to nebude nejrychlejš, ale určitě to bude nejpreciznější. Asi nejméně namáhavý. Ne, počkejte. Tak. Tak si třeba uděláme jenom ten obvod. A, jinak, jaký je plán na dnešní víkend? Na dnešní víkend je plán ten, že tohle video vidíte dneska ráno. V sobotu. A potom ještě dneska odpoledne, pro vás dneska, pro mě zítra. Pro vás dneska odpoledne by měly vyjít další Minecraft přežití, což budeme už právě do těch dolů půjdeme, možná že už v tomhle v tom díle. A potom potom vlastně v neděli bude dopoledne díl z GTAčka z mise a potom bude ještě
odpoledne díl z Minecraftu opět přežití. Tak, dobrý. A teď se mi to laguje nějak hodně a to se mi hodně nelíbí. Tak. To se mi nelíbí. To se mi nelíbí. Nám to ani nestačí na ten prstenec. No každopádně ty bloky, které jsou tam nahoře, já si chci nechat na to dostavění toho... Ty jedné liney, takže to já vůbec nebudu plejtvat. Takže my se asi budeme muset vydat těžit už teď. Proč tam nemůžu jít? Dobrý. No, jako já bych to mohl udělat z hlíny, ale to ne. To ne, to v žádném případě. No, tak se asi vyzbrojíme na to, aby jsme šli do toho, protože natáčíme 15:15, takže je to štve, dnešním dílem obtrapku teda nedokončíme, možná, že v dnešním díle si natěžíme pár, počkat, kolik to bylo, stack a dejme tomu, že 16, to bylo snad stack a 16, takže to nám vystačilo na kruh, dejme tomu, že natěžíme si, aby to vyšlo tak na 3,5 bloky, takže na 300 taky půl bloků. No tak to se mi teďkonc nechce počítat, protože to je 64, to je strašný číslo teďkonc narychlo. Takže dejme tomu, že nějaký stack 2. Uvidíme, co natěžíme. Každopádně vezmeme si dřeviny, nevím proč je tady mám, ty spálíme. A to si sebou brát nebudeme, náhradní krump máme, tak si vezmeme ještě jeden náhradní. Takže já nemám šutry ani na crafting. Ale tady jsou ještě nějaký půl bloky. Ty jsem vůbec nehledal ty půl bloky, tak no super. Jsem se tady zazdil. Ouch. No zrovna jakože creeper. On prostě musel vybouchnout, No nic, já si natěším teda 3 šutry na to, aby jsme mohli udělat krump. Nové, ještě náhradní, já si radši zavřu. Tak, nějaký tyčky. Tady taky nejsou. Tak si uděláme, kolik to bude tyček. 8, super. Takže takhle tak tyčky sem, krumpáč sem, ten se si nechám u sebe, hlínu nevím proč mám a jo, to je vlastně z toho, jak jsme hrabali ty farmy na stromy, jo, farmy na stromy, ty kráso, to je strašně složitý, jako můžeme to zkusit udělat jinak, ale nevím. Dobrý, tady nikdo není, rozhodně by jsme si měli vzít asi i náhradní meč. Jak tak na to koukám, no, jelikož jdeme těžit jenom shooter, tak budeme těžit tady v rohu, kde se snad nic nespawne. Máme vedle torč. A za 2 minuty, možná, to bude 20 minut. No ono, já jsem se tam kouknul, když bylo 19:55, takže... Možná jsem začal nahrávat přesně v 50, nebo kolem 50, anebo jsem třeba v 52, nebo tak. Uvidím. Tak. No. Já se sem radši dám louč. Jsem si myslel, že jsem se přeřekl a já bych potom řekl souč. Já do toho nemám nic moc mluvit, protože zrovna na tenhle ten týden jsem zrovna nic jakože nepotřeboval říct, takže já nemám ani co mluvit. Takže to bude takový tichý díl.
chvilku nám rupne ten krump. Já doufám, že v tom videu něco, jo, vy byste tam něco měli slyšet, já to totiž mám zase stlumený. Kvůli tomu, abyste to neslyšeli o Zinově. A, jo, aha, jo, počkat, tohle 100 je stack a půl. Tak já to dotěžím do staku a půl, možná dotěžím tuhle tu stěnu. Aha, tak jo, no tak, jo, hele, je tady i uhlí, tak to si rovnou natěžíme. Že jsem zrovna vyplejtoval spoustu uhlí na ty louče, který vidíte v mém inventáři. Tady to, takhle. Tak ještě nějaký. Ne, nevypadá to. Tak, stack a půl máme. Tak, a teďkonc si tady vykraftíme půl bloky. A kolik já jsem to říkal? 3 staky. Ou, dobře, tak možná, že jenom takhle. Zkusíme to, každopádně kamene máme dost, takže si když tak můžeme dodělat. Tady to uhlí já uklidím nahoru. Podívu, to tam stačí a šutry si vezmu sebou. Tak, možná, že to v dnešním díle tady ještě dostavíme, protože já jsem si natěžil i víc, než jsem čekal. Jdeme stavět mob trapku. Tak, pavoučku, ty mě nech bejt. Ty nahoru až nevylezeš, na to nejseš tak hbitej. Tak, doufám, že se nic nespawnlo tady nahoře. Co střecha? Nic. Vypadá to, že v pohodě. V pohodě. Já nechci, aby mě potom něco sestřelilo totiž dolů. To by bylo velice nemilé. Tak tady ty dva šutry já si vezmu. Protože já si tady udělám nějaký schůdky nahoru. Takže... Takhle třeba a takhle. Tak, tady si to... Jo, aha, tak dobře. Tak takhle. Takhle, tak. Tak. A budeme pokračovat tím stejným stylem jako předtím. Tady bych si možná mohl dát torč, co? Ježiši. No, teď se to zase začalo sekat. A zase se to předtím nesekalo. Jak jsme těžili. Tak těžící díl aspoň máme, aspoň bude nějaký bez lagu, doufejme. No, pokud nás tam nepřijde naštívit creeper, tak určitě. No, tak jako asi jsem se udivoval, hodně s údivem, protože to asi nebude stačit. Tohle to. To asi hodně nebude stačit. To nebude stačit. To jsem se radoval hodně předčasně. Tady si to necháme volný, takhle. Tak, jedeme dále. Tak, teď si budu muset počkat. Dejme tomu, že je 15, ono je 13, je 15, takže to je 20, na počkat, 55, no to je 20 minut. Podle mě teda. Tak, že bychom, jako já bych chtěl v tom díle rozhodně tu mob trapku už dostavit, takže možná bude delší než kratší, s tím jsem nepočítal. Já jsem si už zase doma představoval, že to bude jakože nějaký kratší díl, tohle z toho, a ono mi to zase vyšlo jinak. No, to potom dáme pryč. Možná nás možná nás ten jeden blok bude stát, nevím co. Nám bude chybět jeden blok na konci, pak ho budeme schánět. Tak si ho radši vezmu. To rozhodně stačit nebude. Já to dělám aspoň... Tady to takhle. Jo, hele, zbyl mi. Počkat, co kdybych dal třeba ještě sem, to asi... Ne, super. Sem už dát? Nemůžu, sem už nemůžu, no. Tak, nebudeme ztrácet čas a jdeme. Každopádně já tady dodělám asi tuhle tu řadu a rovnou... Jo.
a rovnou pojedeme takhle. Aha, já jsem se díval, co to je. Ne. Uf. Ne. Ach jo. No člověče, možná, že kdybych udělal ještě těch 46, co mám v inventáři toho kamene, možná, že by to ještě stačilo. Ne. No to stačí nebude, to už vidím. Já jsem chtěl zůstat nahoře, počkat, to půjde. To rozhodně, no jde to. Tak. Tak zkusíme půlku, nebudeme to zase přehánit, no, to je tak a něco zase, takže to zatím stačí. Aby jsme to potom zase neměli hodně. Počkat, teď já jsem měl ještě nějaký ty, jo, to už jsem asi vypotřeboval ty. Já jsem měl přece ještě nějaký v té bedně přece. Půl bloky, takže tohle to není všechno z těch, z toho vytěženého. No, tak to jsem se hodně zmýlil, tam bylo snad stack, možná necelej, nevím, spíš celý, normální stack. No, super. Tak, já tady radši plácnu louč. Tak, ono to možná bude stačit, když si ještě dojdeme trošku dotěžit. Každopádně já bych se chtěl pořádně vyzbrojit na to, až půjdeme do toho, až půjdeme těžit. Já si nazbírám nějakou kůži, protože bych si chtěl udělat kompletní armor, ale úplně čistý, takže všechno nový. Já mám tyhle boty a čepici, tak to taky nový. Aby nám to třeba při boji nějak neruplo. Rozhodně náhradní meče, spoustu krumpáčů, železný krump, radši dva. A jako snad se to bude hodit. Problém bude v tomto najít. S mobama, no, ty nás budou štvát, ale myslím si, že s nima snad takový velký problém nebude. A ono nám to nevystačilo. Takže já budu muset ještě pro něco dojít. Se divím, že nám neubývá hlad, teď jsem si zbytečně ubral srdíčka. Nikdo. Na dohledu žádná obluda. Já jsem si tady možná nějaký ten, ne, neuklidil jsem si žádný. Počkat, já jsem blbec, hlavně, že jsem si toto ještě nechával na pozdějiš. No, teď jsem si toho zase udělal hodně. To mi zbyde tak, nevím. No do půlky staku to ne, to bude mým. Tak. Oboje přidává stejně, tak aby jsme zregenerovali. Tak. Ach jo. No ano, chyby se stávají, chybama se člověk učí. Tak, jo, teď bych do toho zase mal spadnout. Asi nám zbyde 20 takových těch půl bloků. No. Dobře, tak 30. Ani ne. No, 31. Tak, každopádně, tohle to máme hotový. Tady jsme když tak pro jistotu měli ještě dva kameny. Tak. Super. Tady sice je buglý světlo, ale to si myslím, že snad ničemu nevadí. Já si teďkon se radši pro jistotu vypnu obtížnost, protože, no, super. Protože... No, a já to teďkon ale nepřeskočím. No, já jsem teda šikovnej. Já jsem šikovnej, tak to uděláme takhle. Protože já budu muset zjistit, jestli tady někde světlo. A hlavně, jak budeme dělat ten sloupec. Tak, aby tady na úrovni, kde oni padají, aby bylo... prostě světlo nula. Budeme dělat dolů vlastně prstenec plných bloků, takže stejně si budeme muset jít něco natěžit. K sakru. Takže zapneme F3 a intenzita světla je tady to byl slo tady
tady ten řádek. Bl to je prostě světlo normální, sl je snad sluneční světlo a rl je světlo z nějakých loučí nebo zdrojů světla. Takže my budeme koukat na to bl nebo rl. A všude musí být úroveň světla pod sedmičku. Radši pod šestku, to si dole potom sebereme. Já jsem tamhle viděl louč, tady lens, nesebranou. Jo. Já si to radši dám pryč, abych to náhodou nepoložil. Tak. Nikde jsem... Oh jej, no tak toho jsem se přesně bál, protože tohle to mi dělalo taky. A jako světlo to neukazuje. Ale dost mě to znepokuje. A jak to napravit? No, každopádně, tady je intenzita světla... tak RL bude prostě kompletně světlo a BL bude prostě ze zdrojů. No každopádně my potřebujeme, aby tady na té úrovni byla všude nula. Takže z trojky to musíme vytáhnout na nulu. Takže my si budeme muset stejně dojít pro nějaký bloky. Tady to můžu zničit. Tak, tady máme tu louč spadlou. Vypneme F3. Tak. A ještě si půjdeme natěžit nějaký bloky. Já to ještě vypínat nebudu, ten peaceful, protože by nám tam potom mohly padat dolů mobové už. Tak kolik? Je to 4x4. Což je počkat. Kdybych měl spočítat obvod, tak je to 4x4 a to je 16. Au. 4x4 je 16 a krát 3 to je 20, 32 a plus 16 to je 48. Tak dejme tomu, že bychom si natěžili z tak těhle z těch a to by mělo nějak tak vystačit na ten prstenec, aby tam byla intenzita světla 0 a potom ještě aby jsme udělali půlblokovej. No, možná bychom to mohli udělat celý až dolů z těch bloků, protože oni se tam ty pavouci rádi zasekávají v těch půlblocích. A aby se tam nezasekávali ty, tak by bylo dobrý udělat jakože ne 3x3, vlastně 5x5 ten kruh, kde oni budou padat, a ne 4x4. Počkat. 3, 4, 5, no 5. Počkat, tam to je 4. Tak to. Jo, vlastně dobrý. Vlastně 3 bloky by bylo to uprostřed, kudy oni by padali. A ty pátý by byly rohy, jo. Takže by to vypadalo nějak takhle, jo. A tady to... celý by bylo vlastně zaděrovaný. A tady jsem počítal ten obvod, a což by bylo jakože 3, ale ono je to 5, že jo, takže 5x5. Teď jsem si tady udělal akorát zbytečně díru. Já si to radši natěším víc, buď to do budoucna, anebo aby nám to vystačilo právě na i ten dolů. Ou, nahráváme dlouho, protože teď už to bude za 5 minut. Je 25, dejme tomu, že je 20-25. Takže... no, půl hodiny to bude, tak to je ještě v pohodě. Měli jsme i 40-minutový díly. To je v pohodě. Ne. Tak. Proč to tam takhle svítí nahoře? Proč? No každopádně to vypadá pěkně, že ano? Jako, jo, vypadá to pěkně. Tady já budu muset zničit tohle ještě. Jo, to bych tomu dal. Tak.
Tak. Každopádně aspoň je to nějak osvětlený, doufujeme, že to nic nerostlo. Stejně se sem budeme ještě vracet, takže to možná ještě změníme. Ne. Já jsem totiž někdy... Já si to možná přenastavím, no to nejde přímo, jakože na žebřík, já bych byl zvyklejší šplhat teda mezerníkem. Takže zkusíme to shift, zkusíme to udělat 3 bloky dolů teda. 3 bloky dolů. Takhle. Ne. Co je? Jo, ono se i na žebříku kope pomalu. No tak to je teda pěkný. Za shiftem. Ne! Ne. Ne, já jsem to pustil. Ach jo. Teď jsem zase drknul do mikrofonu. Tak se omlouvám. Tak. A jaká je tady intenzita světla, abychom to nestravili zbytečně teď. Teď mi to najednou ukazuje v tom pravém rohu tohle to. Jo. Proč? To nevím. Takže. Jo, aha, já to. Super. Nevím proč, ale ono vám to ukáže asi vždycky, když jste po nějakým... Počkat. Tyk? Ten otazníček? Nevím. Počkej dole. Co to ukazuje? Game Render. Sound, zvuky, 0,5. Nevím. Tamhle jsou krávy. 0,5. Nevím. O to se nebudeme zajímat, já si to asi vypnu a zapnu, dobrý. Protože to je strašný. Takže, intenzita světla 4 a tady je 1 a já potřebuji, aby tady byla 1, takže možná budeme muset klesnout ještě o 2. To se mi vůbec nelíbí. A tak jako... Pro pár kamínků. Ne, já chci trošku... tak. Trošku takhle. Ne, no super. Zase jsem to... pokonil. Tak, pojď sem. Tak, a nahoru. A teďkonc by tady měla být intenzita... Ne. Žebřík. Jo, to je žebřík. Taková zbytečná smrt. Já si zase budu muset hodinu rovnat inventář. I když musím říct, že jako jsme tam toho neměli sice tolik, ale jako já si vypnu tu F3, mě to znervozňuje. A blbý je, že se mi... Dobrý, už se to zase načítá. Čanky. Tak, tady jsou tyčky. Když si vezmu. Se mi něco spadlo, vypadá to, že ne. Takže... Tohle to, kde mám čepku? Čepko. Čepičko. Ach, tady. Tak, čepička. Ach, jo, zrovna když si přepínám v tom, tak toto. Takže, tyčky byly tady. Tady, tohle to. Tak, naštěstí to nebylo tak hrozný, máme to hned srovnaný. Akorát jsme přišli opět o čas. Tak. A ty konsta intenzita světla. Takže. 5, 4, 3, 2, 1. Tady už je 0. Já to pro jistotku udělám ještě o... No. O takhle ještě níž, já bych si tady možná s dovolením rozsvítil louč, protože na to je špatně vidět, vy jste taky možná nic neviděli. Super. Když to bude 35 minut, možná. Něco kolem 35 minut. Tak. Teď tady zničím tohle a tady už je 0. Ne. Tak, mělo by to fungovat. A teďkon ten prstenec dolů, no to bude pěkný. Každopádně my už můžeme vyzkoušet, jak to bude fungovat. Já mám nahoře vlastně ještě ty věci. Co to je za čáru?
Jo, to je čára od toho žebříku. Já jsem si říkal, co to zase je. Tak a počkat. Tak, super, takže. Když dám louč, tak. To si všechno vezmu s sebou, to už teďkon spotřebovat nebudu. Sekirku sem, sekirku. Tak. Hezky sebou všechno. Tak. A tady to uděláme takhle, tady si podržíme shift. A pojedeme hezky dolů. Ten žebřík si tam můžeme kdykoliv nandat. Tak, takhle by to mělo jít rychlejš. F3. Tak. A vyzkoušíme, jak to bude fungovat. Měli by se dole i hned zabít. Oni možná zůstanou žít ty s tím brněním. Taky tam nějak vyzabíjíme. Měl jsem to udělat výš. Teď už to nebudeme celý předělávat. To už je na prd. Když tak si potom uděláme nějakou automatickou mobtrapku účinnější. A já se asi půjdu nahoru vyspat, aby nás neotravovali mobové z okolí. A půjdeme to vyzkoušet. Jo, ale já mám postel tady. Já ji mám nahoře, tady lens. Tak. A to by pro dnešní díl potom už stačilo, protože nahrávám docela dost dlouho. Jako udělali jsme mobtrapku, rozhodně nestihli jsme ten prstenec celý, ale tak to snad nějak je, ježiši, přežijete. Si to doděláme v příštím díle, to už bude rychlovka, já se na to připravím, tak abych to měl za chviličku. Já bych si tady vzal lopatu. Tak. Zase sebou budu táhat tuny zbytečný hlíny. Takže. Ano, spadl z výšky. Ano. Spadl jsem z výšky, takže zapneme obtížnost. A jak jsem říkal, je to nejúčinnější teda i ve dne. No to jsem říkal v Minecraft pokusech, protože všechen ten spawn z okolí, co vám bere ten... Vlastně, funguje to? Počkat, kolik je tam entit? Vlastně vám to bere všechen ten spawn z toho okolí, jak je tam do toho jednoho bodu. Jo, funguje to, super, super, super. Kolik tam je entit? Jinak entity vidíte tady nahoře. Ne, to není možný. Tady entity, já to musím najít. Entity. Kde to bylo? No 3000 tam rozhodně nejsou. Bylo to takový malý spíš. No to snad ne. Jsem blázen. Zapneme F3 a zapneme F3. Entita. Jožiš, no to je právě ten pavouk. Jo, to je tady to. Tady to, takže tam jsou 3. Ano, tamhle někde vzadu je 6, 5 a tady jsou 3 v okolí. V tomhle tom. Já bych se tam mohl jít podívat. Já o to půjdu dál. Každopádně poprvé tam jakože spadly, proč to nemůžu sebrat. To už mám, nemám. Co to je? No. Ach jo, každopádně to bylo teď konc. Teďkonc to nevím, co bylo, protože mi to zmizlo hned. Ani se to nedroplo. Každopádně další pavouk. Aha. Tak to jako funguje to. Rozhodně takovýhle přísun nám stačí, protože my toho nebudeme potřebovat tolik. A já potom znám, kolik to strašně dělá toho materiálu. Jako tohle to rozhodně stačí. Když já to chvilku nechám běžet, tak tam toho bude strašně moc. Každopádně si to někdy můžeme vylepšit, já tam udělám ještě jeden ten prstenec, což rozhodně pomůže. A rozhodně vylepšíme tu střechu. Ale to budeme dělat až někdy, když nám bude čas, třeba to uděláme. No, každopádně, já už to nebudu zakecávat, možná to bude mít 40 minut, uvidím. A jo, takže dneska můžete čekat ještě další Minecraft a to už půjdeme těžit. Natěžíme si rovnou i nějak
nějaký ten kobl, aby jsme to mohli celý dodělat a doufám, že se nám to povede. A rozhodně můžete čekat GTAčko a jo, mějte se hezky, uvidíme se u mých dalších videí a čau čau.